Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták. Máme tu další oslavičku, respektive máme tu výročí, nebo ani ne tak výročí, jako další, já to považuji za úspěch. 200 odběratelů na YouTube, mimo jiné, kromě toho, taky, přes 100 subscriberů nebo přes 100 lajků nebo lidí na Facebooku. To je taky super. Já jsem tady ve svém tutoriálovém světě. Au. Kde jsem si, mám teda Peaceful, načítoval jsem si 200 TNTčka. Takže 200 lidí, 200 TNTček a odpálím to. Dělám tady pořádnou jámu. Uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že nenarazím na lávu. A tím to oslavím. Nic lepšího mě nenapadlo. Žádná větší kravina. Nechtěl jsem nic dělat. Hele, Bedrock. Jo. Nechtěl jsem nic dělat ve svým normálním světě. Protože ani bych nevěděl co, napadlo mi, že bych mohl udělat sušenku, ale to mi přišlo takový hodně obyčejný, tohle to bude aspoň takový divoký. Uvidíme, jestli mi to vůbec ustojí počítač. Ale 200 TNTček zase není tolik. Už jich bylo mnohem, viděl jsem, myslím, 6000 TNTček, jak nějaký týpek odpaloval nějaký ostrov. Takže tohle by mělo být taky docela v pohodě. Tak, 64. Šup. A kde bychom mohli udělat další jámu? Třeba tady. Trochu tma, budete to muset zvládnout, že neuvidíte nic. Já nemám u sebe, počkej, a možná, že mám u sebe jedno dřevo, z toho nic neudělám. Takže dělám to, že kopu pod sebe. To byla nějaká jeskyně. Hlína, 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 kámen, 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 kámen. Trochu nuda, co? No, no. Mohl jsem si to možná udělat dopředu, ale to zase by asi nevypadalo tak dobře, protože by nahoře čuměl z toho jenom jedno TNTčko nebo dvě. A takhle vidíte, jak kolik mi to dalo hrozný práce s naeditovanýma věcma. Tak, už stavíme nahoru. No, jinak v poslední době se zabývám věcma okolo spawnování potvor, protože si chci teda v normálním světě postavit tu past na moby. Takže zjistil jsem nějaký docela zajímavý údaje, jakože je, myslím, že je limit 300. Počkej, uděláme ještě tak třeba tady, pak abych to spojil. Myslím, že 300 potvor se maximálně může spawnout. Nepřátelských, ale přátelských jenom 15. Takže mám pak. Je to trochu škoda, že ještě bych si chtěl udělat past na zvířata, ale to nepůjde, protože já budu muset osvětlit celý okolí vlastně, aby se mi nespawnovaly ty potvory na zemi, ale aby se spawnovaly jenom v tom spawneru, v té věži. Ale kdybych nemusel, tak naopak si udělám všude, kde by byla tráva, tak tam bych měl tmu a jenom bych si udělal nějaký flek, který bych osvětlil, ale už jsme hodně. A vlastně na něm by se v noci spawnovaly zvířata, takže na tomhle principu se dá udělat past na zvířata. No, ale to už u mě nepůjde, já budu mít past na potvory, takže budu mít spoustu šípů a výbušního prachu a provazů a takovéhle věcí. Jako, přemýšlel jsem nad tím, samozřejmě, že to není nějak moc užitečný, ale přijde mi pořád lepší mít třeba šípy a střelný prach, než třeba, já nevím, farmu na kaktusy, jo? To mi přijde úplně úchylný. To je jo. To je jo, mi to nevíde. Tak to bude zajímavý. Šup. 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 A utíkáme. Au. Tak jsem nezdí utéct. Tak jo, tak se na to jdem kouknout. Doufám, že to vybouchlo všechno, když jsem si dal ten respawn. Počítač se mi nesek, evidentně bylo to prostě málo toho dynamitu. Tak jak to vypadá?
Wow. Wow. Cool. Cool. Pěkný, pěkný. Takovýhle. No, to je přírodní jeskyně. Takovýhle ty se mi hrozně líbí. Pak se do toho dá udělat nějaký, prostě pustit do toho láva třeba, jako je ta voda, tak z druhé strany lávu a něco v tom vybudovat. Moc, moc. Takovýhle. Au. Mám rád takovýhle. Takovýhle díry. Ono to vypadá jako přírodní, ale je to fakt super. Hop! A takže 200 odběratelů, díky vám všem. Kdo nemáte odběr, dejte odběr, dávejte palce, komentujte, přijďte na Facebook, je to všechno super a díky vám za to. Mějte se hezky a zase někdy příště, ahoj.